Dovolte, abych vám představil plzeňského rodáka, pana doktora Josefa Königsmarka, básníka, prozaika, dramatika. Jeho tvorba je s městem Plzní pevně spjata. Pane doktore, na počátku 60. let jste pracoval jako umělecký vedoucí divadla Alfa, potom jste přešel do Západočeského nakladatelství, kde jste byl šéfredaktorem od roku 1967. Ovšem jen velmi krátce, protože v roce 1972 za vaše politické a občanské postoje vyhodili. Ano. Z vaší bohaté tvorby připomeňme snad sbírku básní Sny a nesny, povídkovou knihu Nekonečné konečno a román Prorok se vrací, za který vám byla v roce 1991 udělena cena města Plzně. Tato kniha by měla příští rok vyjít v Západočeském nakladatelství. Co byste sobě a televizním divákům přál do nového roku? No, podívejte se. Já jsem ani ve svých nejstrašidelnějších snech si nepředstavoval, že bych někdy mohl být pamětník nebo prorok. Bomba sletí do kouta, najednou je to tady. Co pak toho pamětníka bych ještě bral, to se dá povídat o mnoha věcech, ale prorok. Nejsem ani futurolog, ani prognostik, ale přál bych toho lidem hodně. Zažil jsem toho sám tolik. Za tu dobu, co člověk žil vlastně pod Šturcem, jako sireček, kterým bylo dovoleno jenom podle předpisů pachnout, že skutečně tahle dnešní doba mě rozradostňuje. Třeba už ji fyzicky nezvládnu, ale duch se z ní strašně těší, víte? Teď vidím, jak se všechny vrátka otvírají, jak se rozvírají obzory, ta Evropa, po které jsme toužili. Tak bych především přál všem lidem, aby si tohohle faktu, po kterém my jsme tak dlouho dychtili, vážili. Aby si ho cenili, byli k sobě navzájem tolerantní a nezahrazovali si ty pěšiny do světa malichernými žabomyšími hloupostmi, jak jsme to teď bohužel často svědky. Tak to bych přál, ovšem, není to vlastně přání, to záleží na jednom každém z nás, aby takový nějak byl, aby se rozlil okolo sebe a dělal to. To víte, mě strašně mrzí všelijaký věci. Jak je možné, že dneska lidi kradou na hřbitovech písmenka z hrobek a tak dále. Takový jsme nikdy nebyli. To není český národ a ten, to bych přál, aby se zase sebral dohromady a byl to skutečně ten národ, generálně řečeno, jakým jsme kdysi byli. Jinak bych přál naší kulturní veřejnosti víc kultivovanosti v celém městě. Tomu městu schází kultivovanost. A to není jen, to nevyvírá jen z kultury, jako že tady vyjde knížka, než obože v divadle hrajou ten a ten kus. To zase závisí z celého chování lidí. Víc kultivovanosti přeju. Jinak kupříkladu o divadlo nemám strach. To bude hrát, vždycky budou nové hry a krásné hry a lidi na ně budou chodit. Co se týče literatury, no tak my jsme těch 40 let pod Šturcem, zejména těch 20 posledních, žili v naivní představě, že to, co světíme v šuplíkách, vyjde a bude lidma potřebováno. A teď mě strašně zaráží, že vychází v 80-tisícovém nákladu knihy takového generála Vacka, tajemníka Štěpána a jiných, který vypráví o tom, jak nás buzerovali a ještě za to dostanou honor, o kterým nám, literátům plzeňským, teda se nezdálo. Tak to bych přál, aby tohle taky zmizelo.
představuju si ovšem, že to je takový vyvření lávy po výbuchu nějaký sopky. Ta láva zvolna utuhne. A na ní si, prosím vás, postavme takovou nějakou hezkou vyhlídku na to, že budeme lidi. Jak já říkám, že každý z nás bude prostě člověk. Člověk, který si druhého člověka váží, jako člověk jedná, jako člověk myslí, prostě je člověk. To bych přál a to je tak ta má představa, řekněme, futurologická. Jinak přeji všem do nového roku mnoho úspěchu, mnoho disciplíny a mnoho skutečný tedy kultury. Mně se nelíbí, že se strašně množí kýč, že není divu. Když jsme dřív na každém rohu viděli zachmuřený obraz Vladimíra Iljiče, že se nám daleko víc líbí Barbie. Ale to taky přejde, myslím si. No a že se vrátíme zase s mírou do slušného člověčského života. To je tak asi to mé přání. Myslím, že to stačí. Za sebe i za všechny, co nás dnes na televizní obrazovce sledují, bych vám chtěl co nejsrdečněji poděkovat. Já děkuji vám.